Yuki's season is over. How did you enjoy it? Yes, I'm really enjoyed this season. Já jsem se chtěl vyhlát fakt, ale to je těžký. V čem byl Chomutov lepší? Dneska chtěl Chomutov lepší, ale já myslím, že Kladno je nejlepší tým. Já miluji Kladno. Série se určitě mohla ještě prodloužit. Bohužel dneska jsme hodně spalovali šance, myslíš? No, já jsem měl hodně šance. A druhá lajna, moje lajna, hodně šance, ale nedá. Další sezona musíme dát hodně gol. Těšíš se na další sezonu? Ano. I found Daniel Kružík a Petr Havlej best line mate. They are very good player and so I'm já chci hrát se sebou další sezonu. Chtěl bys se někdy taky zahrát si určitě za kladenské Ačko, za chlapy? Já chci hrát za Ačko další sezonu. So I wanna play at school, so I have to be more good player. Yes.